No to se podívejme. Kdo pak si to vzpomněl na starýho policajta? Adresát chybí. Jako snad to nebude bomba. Vemu svůj nový švýcarský nůž a kouknu se. Na bombu to nevypadá. A já už se těšil na další dobrodružství. Dopis krásně voní. Určitě to nepsal chlap. Typoval bych hezkou brunetu s dlouhýma nohama. Vážený pane Pankráci, obdivuji vaši práci a talent při odhalování nejtěžších zločinů moderní kriminalistiky. Umí krásně podlézat, co se musí nechat. Bude mi ctí se s vámi sejít a osobně probrat důvod mého zájmu o vás. Situace mi bohužel nedovoluje žádné pochybení a pokud souhlasíte se schůzkou, musíte splnit malý zkušební úkol. Aha, já už myslel, že mě zve na rande. No, nevadí. Jestli bude hezká, pozvu jí sám. Pomocí přístroje a přiložených souřadnic najdete do 19.00 místo schůzky. Jestli uspějete, potvrdíte tím své schopnosti a vysloužíte si nejen můj velkolepý obdiv. Těším se na vás. 19.00, no to mi zbývá asi tak 15 minut. No uvidíme. Docela drahá věcička, Podle souřadnic to vypadá na skládku hned za městem. Nemám moc času, tak abych něco nepromeškal. To je věc. Musel ho tu stát celý balík. A někdo to pošle jen tak v balíku. No nic. Asi ví, proč to udělal. Tak se podíváme, kam pak to ukazuje. Mělo by to být někde v zadní části. Ano, tady to je. Souřadnice označujou místo na druhé straně plotu. Kolik mi zbývá času? Asi tak 5 minut. Snad to stihnu. Jsem strašně zvědavý, co má tohle všechno znamenat. Vy už jste tady? Opravdu? No? Ahoj, čo? Tak teď ne, sorry. Ahoj, čo, nazdar. A vítám vás u mého prvního let's playe na hru Polda 5, jestli jste si nevšimli. A to světlo mě fakt štve. Nic. Zkouším nahrávat tuto hru, protože jsem ji několikrát dohrál. A možná, že to fakt hodně řve ten zvuk, takže já se ho stlumím rychle. Zvuky stlumit, hudbu taky. Tak, pokrč. Hráj místních kluků. A... hned po holčičích záchodech. Prostě tato hra je fakt úžasná, já ji mám strašně rád. Prostě druhá hra po Minecraftu, protože Minecraft ten je prostě lepší. Ale tohle je nejlepší hra, nebo druhá nejlepší hra pro mě, protože tady je to prostě Polda 5 a... zázrakem. A ten dubbing toho Luďka Soboty, víte, jako myslím, ne? Co dabuje toho, tak je prostě úžasný. Já nevím, napadá co dál. Mě, že se zkusím prokonat, ale já zkusím, ještě ten zvuk je strašný. Ten zvuk, já se teď tady stlumím ten zvuk, protože by nás ta bouřka, víte, že tam je bouřka, to nám stačí, takže když vypnu bouřku, tak to nebude vádit, že jo. A keř, co tady dělá keř? Stejně řve. No nic.
Jednou za čas vyroste větev, který nemůžu odolat a musím jí mít za každou cenu. Nebudem to tak nějak jakože prolítávat co nejrychleji, ani se nebudem nějak moc zdržovat, já vím jak na to, snad to ještě trošku pamatuju, takže... Zkusím ho otevřít. Můžeme jít na to. Otevřeli jsme švýcarský nůž a zkusíme uříznout větev. Jeden hezký zářez a větev je moje. Tak, a pokud tedy... Budeme chodit asi normálně, nebudem klikat dvojklikem, protože když kliknete dvojklikem, tak jste hned tam, vidíte? Nevím. Vrakoviště od... Hráj místních kluků. Hned po holčičích záchodech. A on se potřebuje dostat na druhou stranu. No, tak zkusíme se přeřezat, jestli to bude, takže to najde. Když půjď sem. Takhle, půjď sem. Myslím sem, přesně tam. Nejde to, kde mám myš? Tady mám myš. Doufám, že jsem nějak vychytal tu velikost toho videa. No, zase jsem kliknul dvojklikem, já jsem zvyklý. A protože Frost mi to... Strve za bouřku. Fraps mi to nahrává ve formátu 4:3. Já to tady mám teda ve okně otevřené na Minecraft okno. YouTube v okno, přece. YouTube. Víte? Ve jménu zákona už potvoro. Takhle to nebude. Jíte to tam? Zdá se, že uvnitř něco je, ale rukou na to nedošáhnu. Jo, tak když máš malý ruce, tak se nediv, ty jo. Ještě si prohlídnem jednou plot. Jo. Vypadá to jednoduše. Musím se dostat na druhou stranu dřív, než uplyne 5 minut. Jasně, tady je prostě to úplně strašný, jak to... Zkusím se teda přištívat. Jak 5 minut tady může být klidně 2 hodiny. Kleště na nože jsou v háji. Ale aspoň mám kousek toho drátu. Jo, prosím tě, nech toho přeci. Tohle, máš kus drátku, tak ne to. Stačí hromada hrapurdí. Hrapurdí. Nevím, možná, že si mám pak dát ruky, hromada nepotřebných krámů, v tom se hrabat nebudu. O, opravdu? Koukneme se dál na mapu. Ještě prknul jsem možná už proskoumával, mám cedule, tak jsou jen takové hlášky, který to... Koukneme se na kocourka, protože s kocourkem to dělá toho hodně hodně. Radši ho nechám, může mít v té plynu. Nic, nechce ho? Tak tady aspoň seberem to koště, se tam v rohu. Ano, je to s kamerou, když jste si nevšimli, tak se mohlo hodit. Nevím jaký, ale prostě nahrávám s kamerou. Nevím, kolik to má FPSek, Frops mi nic nehlásí, takže zná dobrý. Já jsem to neskoušel. Renderuju to přes. No, co tady všechno máme? Souřadnice ukazujou na místo, který je na druhé straně plotu. Aha. Nevím, jestli se tam dostanu včas, ale však já už si nějak poradím. Ta bouřka mě furt tak stojí. Spolehlivý způsob, jak někde založit skládku. No jo. Takže vidíme to. A teďka tohle se mi nikdy nepovedlo bez toho, aniž bych dvakrát... Tady je potřeba prostě dostat ten sýr, jo. Nebo, jo, dostat sýr, myslím. Tak. Snad jí to vyplaší, potvoru. A tyhle animace jsou strašně hustý, prostě jen takhle úplně rozpřáhnu a duf. Pojď, seber to. Jo, dá se to. Tak, a máš po večeři, potvoro. A máš po večeři, jsem vychytal, co?
No, jdeme sem. Ty lagy jsou divný, ale máme si větvičku a koukneme se, co je vevnitř. Čím jiné vyndat něco zevnitř než větvičku. A teda... Je to divný. Pružina? Pojďme to dělat. Radši vemu sebou. Ale tohle mě fascinuje, je to úplně stejné jako v Minecraftu, že do kapes můžete dát vlastně cokoliv. Můžete si tam dát pružinu, můžete si tam dát celý koště. No. A já nevím. Snad se vám to bude líbit. Tak, jsi tady. Kocor, byl tady kocor. Teď jsem mi ztratila myš. Jo, dobrý. Tady je to zvoně. Napadlo mě, že se zkusím prokopat, ale za 5 minut to nemůžu stihnout. Proko... Tak tohle si fakt nepamatuju, že by se chtěl prokopat. Pojď si pro dobrou kvalitě. Slibuju, že to nebude bolet. No. K sakru, tak kde se ta potvora fláká? No někde se fláká, ale... Někde se fláká. Tím zkusíme, jestli tady nejde něco s něčemu zkombinovat. To nejde. Když takhle najdete nahoru, tak můžete kombinovat tí. Teď nevím, na co je potřeba toto. No nic. Koukneme, jestli se nám nalákla krysa. Je tam! Ten potkan se pěkně cpe. Radši ho nechám bejt, aby mě nekoustul. Aha, opravdu ho necháš bejt? Já ti to nedovolím, poldiáku. Já ti donutím tady skopnout toto. Sakra. Ono ho to zabilo. Ono ho to zabilo. Ne. Já teď nic nevidím. Ach jo, já jsem ztratil myš. Je to divný, já jsem vždycky... Nepotkan, maso je maso. Já jsem vždycky hrál... Poldu 5 ve fullscreenu, ale teďka... Zase jsem ztratil... To mě štve, na to se budu muset zvyknout. Jsem vždycky hrál ve fullscreenu a teďka to je takový splác. Mám to jenom takhle na tom. Prostě ve okýnku, to znáte. Tak. Ne. Uděláme nejdřív to. Zkusíme teda, tady z toho se dá udělat rampa. Jestli si to dobře pamatuju. Jo, snad jo. Jsem zvědavý, co taková švýcarská čepel vydrží. Celá. Já věděl, že to nebude lacinej šmej. Tak švýcarák ne, co si myslíš, poludel? Poludiáku, já nemůžu to říkat poludiáku. Zkusíme tam přidat tu pružinku, protože to je úplně jasný, já nevím. Se vám to bude líbit, že prostě už to znám, jak to dělat. Odrazová rampa je na světě. Opravdu? Zkusíme skočit, ne? Zkusíme to přeskočit, prečo ne? Nejdřív bych to měl vyzkoušet, jestli tahle šílenost vůbec funguje. No tak, tak to vyzkoušej, skoč tam, ne? Nejdřív bych to měl vyzkoušet, jestli tahle šílenost vůbec funguje. Ty seš snarab. Hukneme si, jestli tady ještě něco není. No. Tady jediný, co jde, tak je tady suchý keř. Stačí jiskra a máme po skládce. Proč mě máš zapalovat, to byl zapík? Zapík, zapalovat je to samé. Já tady mám ručky, já mám ručky. Zkusíme celou přizat, nejde to. Zkusíme nalákat kocoura. Já jsem to viděl. Já jsem ale spoiler. Netrapte mě. Ne, nehejtujte. Nehejtujte mě za to, že jsem takový spoiler, ale já to prostě znám, tu hru. To prostě nejde. Ty strčí do kapsy. Přes.
Jasně. A já bych možná měl ukazovat takhle tam, nebo tam, tam, já nevím, kam to ukazovalo. Já jsem ukazoval na monitor. A ono to tady je asi zrcadlové. Nic. Tak, máme kocourka. A proč nepoužít kocourka jako zkoušičku? Zkoušičku. Takhle nějak se asi cítila Lajka, když jí Rusové vystřelili do vesmíru. Lajka? Jmenovala se Lajka? To jste jako... Takový... drastický to je. Ach, ta zatracená bouřka. Ach, ta zatracená bouřka. Musíme s tím něco udělat? Zkusíme, co je tady. Já už Obotal chci... Obotal jsem drát kolem koštěte. Opravdu? Tak ty jsi dobrý. Máš koště s drátem a proč koště s drátem? Protože je to jako hromozvod. Tuhle první scénu si pamatuju úplně nejvíc. Protože to jsem hrál několikrát. A nevím, jestli jsem někdy zkoušel to dát za 5 minut. Nedá se nic dělat. Musím nahrát. Ale nahrávám tady už 13 minut. A furt těch 5 minut to je v pohodě. Podá pomalička. Animace. Aha, to byla krátká. Nic. Rychle se dostaneme Doufám, na druhou... že jsem ten hromosvod nainstaloval správně. No jasně, že polďáku, ne? Ty jsi nejbestovější. No. Tak co, skočíš už? Ach jo, Doufám, že to nebude bolet. Ne, bolet to nebude. O, ještě žíněnky mu tam připravili, Zima Software. Nebo kdo to vyráběl, Zima Software, myslím. To bylo vzrušo. Je to teda Adventura 2006. Tak se ukaž, ty mašinko jedna. To je dosti starý, ale... miluju to. Tak, a tímto bychom to nějak to mohli ukončit. Tady. Snad protože si tím se budem veterána někdo nevystřelil. Dostat asi do druhé. Tak ještě 5 vteřin. 4, 3, 2, 1. No a teď bude. Ještě chvíli a bude to. Bude to. Taky to cítím. Co to tam je? Co? Cože? Jak co? Co? Já co? Co? Jakže? Nerozumím, to má. To je zmatek. Tak řekne mi už někdo, co se tady děje? Kde to jsem? Jak jsem se sem dostal? Už jsem se lek, že neumíte mluvit. To by byl poněkud problém. Co? Teď se hezky uklidněte, všechno vám bude vysvětleno. Natašo? Jménem celého policejního sboru vás vítám na palubě nejmodernější základny v dějinách policie. Děkuji, Natašo. Teď k věci. Vaše celé jméno, prosím. Jen pro kontrolu. Policejní základna? Já nerozumím. Rozumíte? Já byl na skládce a najednou světlo a jsem prostě tady. Málo kukáš na sci-fi. Kdyby jsi koukal na Star Trek, tak je ti to hned jasný, že je to teleport. Ale to z čeho se tady ukázal? Když už je tady, dobře. Jestli je to vůbec on. A ta paní tady, co sedí na tom? Myslím, u toho že ano, stolečku? Tejána, nebo co to je? Tak je to ještě lepší. Výborně, čekali jsme vás. Jaká byla cesta? Nevím, jakou jsem půlka. Nevím. Já vím. Cestování časem není zrovna příjemné, zvlášť když si to člověk nepamatuje, že? Dívám se moc palej. Teď jděte za velitelem, vysvětlí vám zbytek. Tak. Ale já nechápu... Natašo? Pane Pankráci, tímto jste oficiálně přijat do řad našeho policejního sboru, jehož úkolem je trvalá kontrola nad křivkou dějin a eliminace všech nepříznivých zásahů, které můžou ovlivnit existenci lidstva. Páni... Cestování v čase, no to je ale prča. Ano, prča. Přesněji, policejní rekonstrukce časových abnormalit.
To je přesné znění názvu naší jednotky. Už jste o nás zřejmě slyšel. Ne, ale to bude dobrý. Já se tady porozhlídnu, jo? Jestli ovšem teda můžu. A srovnám si to hezky v hlavě, jo? Jako člen sboru máte standardní přístup do každé části základny. Nejprve ale vyhledejte velitele. Dostanete další úkoly. Jděte už. Rozumím. Ano. Vyhledat velitele. No, to snad zvládnu. Ne, nezvládneš. A tímto se pro dnešek loučím. Uložíme si to nejdříve, abychom to nestratili. A pačarampa. Neboli policejní rekonstrukce časových abnormalit. Jestli jste to neposlechli, jestli jsem do toho kýdal já, tak se za to omlouvám, ale díky za watching, nebo za koukání. 18 minut krása, ještě s tím to máme tak akorát 20 něco. To je akorát, teď mě to nebere, protože tam je rychlej a ten mobil bere jenom přední kameru, protože jinak bych se neviděl. A já asi tady se půjdu uspokojit, protože ta paní se mi strašně vždycky líbila. A čau, potřebuji novej mikrák, protože mě nebere, čau.